Vítám vás u dalšího videa o historii Plzně. A tentokrát stojím na místě činu. Je to místo, které se nachází hned blízko centra. Tamhle vzadu vidíte věž. Počkejte, kde je? Tamhle někde vzadu. Ano, vidíme ji. Tamhle vidíte i muzeum. A tohleto místo je místo, kde dříve stál Dům kultury. Neboli známý Dům hrůzy u Radbůzy. Byla to komunistická stavba, která ale nebyla úplně klasicky komunistická. Oni ti stavitelé měli s tím docela problém, protože ta stavba byla docela futuristická, já nevím co všechno. Vypadala prostě jako obrovská nějaká létající loď, která se chystala odletět do vesmíru. A ne všichni ji měli samozřejmě rádi. Ona ta budova nebyla ani dostavená, ve skutečnosti tady mělo být spousta dalších domů obytných a pasáží a podobně, ale bohužel kvůli revoluci se to nepovedlo. Každopádně během kapitalismu tato budova chátrala, byly tam různý obchůdky, ale v podstatě byla docela neudržovaná. Občas tam konaly nějaký akce, byl tam obrovský sál, což bylo super, ale město to nějak nedokázalo využít. A tak se město rozhodlo samozřejmě jako většinou věcí v Plzni tento objekt prodat. Nějakou dobu to tady bylo, koupil si to Amadeus, jakási firma, která slíbila, že ten kulturák nechá opravit, zrekonstruovat. No jenom, že místo toho navrhla to, že ten kulturák zboří a postaví tady úžasný nový obchodák. Obchodák s názvem nejdřív Arena a později s názvem Corso. Tohle to vyvolalo nevoli občanů, kteří začali organizovat demonstrace. Já jsem byl jedním z organizátorů demonstrace, která proběhla 1.6.2011 na letní slunovrat. A během tuhletý akce jsme se snažili nějakým způsobem ukázat, že není úplně správný tuhletu budovu zbořit, protože budeme mít mnohem větší užitek jako Plzeňané, když se rekonstruuje. No, to nepomohlo, protože plzeňští zastupitelé Petr Rund a pan Baxa a všichni tyhle ty okolo Jurečka, oni byli domluvení, že to samozřejmě zboří, dostanou nějaký penízky od Amadea za to, že se to tady postaví, ten úžasný obchodák. No ale Plzeňani si to nechtěli nechat líbit a tak jsem byl také součástí vlastně týmu, který rozpoutal referendum. Šlo o to, že bylo nutné sesbírat vlastně více jak 10% podpisu obyvatel Plzně, aby bylo vyhlášeno referendum o hlasování, zda tady bude teda ten obchodák stát nebo ne. No, zastupitelé tvrdili, že se nám to nikdy nepovede nasbírat a tak dál. Byla to docela velká kampaň, spousta lidí nás od toho odrazovalo. Nakonec se to povedlo. A nakonec to referendum proběhlo a nakonec bylo odhlasováno, že skutečně tady žádný obchodák nebude, což byla velká rána, že jo, pro zastupitelé i pro ten úžasný obchodák. Bohužel to však dopadlo tak, že na tomhle místě nakonec nestojí nic. Občas v létě je tady letní kino, občas je tady nějaký cirkus hrůzy, strašný týrání zvířat a já nevím co všechno, a jinak je tady prostě parkoviště. Takhle dopadlo tohleto nechvalně proslulé místo. Teďka s ohledem zpět trošku litu, že možná tady není obchodák, protože možná i to by bylo lepší. Na druhou stranu, tehdy v té situaci to byla, řekněme, taková kauza, kdy prostě všichni věděli, že politici se rozhodou proti vůli občanů, je jim úplně jedno, co Plzeň ani chtějí, a bylo nutné jim ukázat, ne, tohle se už nemůžete dovolit. Takže tohle je to zvláštní místo. Je to úplně ideální místo, je škoda, že tady něco krásnějšího nevznikne, protože tady je prostě nábřeží, že jo, mohla tady být nějaká úžasná náplavka, je to blízko centra a vlastně původně celý tohle ten trojúhelník, který tady vidíte, který tamhle je završený městskýma lázněma, o kterých určitě tak něco natočím, tak měl už původně, když to bylo koncipováno, sloužit jako jakési nové centrum Plzně, jako jakési kulturní centrum. A to byl úžasný nápad. Měl tady být dům loutek a já nevím co všechno, takže podle mě by bylo dobré se k tomu nápadu vrátit. Teďka podle nejnovějších informací se zdá, že tady budou nějaký objemy, což taky úplně není špatný, ale je to trošku škoda, že tady nebude nějaký park, protože ten výhled například od muzea západočeského k nádraží, které odtud teda nevidíte, ale jinak byste ho viděli od toho muzea, je prostě úžasný. Takže to je přibližně v krátkosti historie Domu kultury, Domu hrůzy u Radbůzy a toho, jak se poprvé Plzeňani zbouřili proti tomu, co jim zastupitelé rozhodli.